co? Jdeme na matematiku? Jdeme si započítat? Dobře. Já jsem pozvala i naše dva kamarády, Ufíka a Pufíka. Já vám tady napsal vzkaz. Schválně, kdo ho přečte. Když tak vám ho přečte mamka. Tak, kluci, budete s námi teda počítat a my si hned na začátek nachystáme kartičky. Tak, máte. Já počkám. A na začátek se rozehřejeme, že budeme zvedat kartičky. Příklady jsem si nachystala na tabuli, takže vy ten příklad uvidíte, já ho přečtu a vy mi zvednete správný výsledek. Ano? Klidně si to můžete zahrát zase v našem týdenním plánu. Máte tam sčítání do pěti a dala jsem tam i odčítání. Je to takový matematický trenažér na auto, jako když se učí řídit, tak vy se učíte počítat do pěti. Tak. No a podle mě se vám tady budou asi zabarvovat hvězdičky, takže poznáte, jak jste na tom. Takže jdeme, připravte si je dolů, ať je vidíte, a já přečtu příklad a vy už zvedáte rychle raketu, která vystartuje nahoru. 2 plus 3. Vystartujte kartičku a já dávám 5. Vidíte? Je to správně. Tak, jdeme dál. 1 plus 2. Rozmyslete si a zvedněte správnou kartičku. Já už nebudu zvedat, ale vždycky řeknu správný výsledek. Ano? 3. Máme? Dobře? Bezva. 3 plus 2. 3 plus 2. Tak, kdo dal pětku, zvedl a správně. Dejte dolů. 4 plus 1. 4 plus 1. Kdo dal pětku, má správně. A podívejte se, už máme, hvězdičky se nám zabarvují. 2 plus 2. Zvedněte správnou kartičku. Kdo dal 4? Má správně. 1 plus 3. 1 plus 3. Kdo dal 4? Zase dobře. 2 plus 3. 2 plus 3. Zvedněte. Kdo má pětku? Kdo drží pětku? Má správně. Další příklad. 2 plus 3. 2 plus 3. Dobře, kdo měl pětku zase? Výborně. 4 plus 1. 4 plus 1. Kdo dal pětku? Zase dobře. 3 plus 1. 3 plus 1. Kdo zvedl čtyřku? Má správně, bezva. A máme tady 2 plus 3. 2 plus 3. A podívejte se, je tam napsáno skvělé, gratuluji, získali jsme všechny hvězdičky. A vy si to můžete vyzkoušet i doma potom třeba po videu, když vás mamka pustí na týdenní plán. Dobrá, tak to nám krásně šlo. Položte si kartičky a teď se nachystejte tak, že si připravíte židličku. Ale nějakou židličku takovou, na kterou si můžete postavit, abyste z ní nespadli. Protože ve škole máme židličky, které drží, takže vysuňte si židličku, klidně kdo si pro nějakou jde takovou, která bude pevnější, tak si stopne video. A my si teďka zahrajeme takovou hru. Za správný příklad vždycky uděláte to, co já. Když řeknete správný výsledek, tak uděláte to, co já. Vystoupíme si teďka do vesmíru nahoru, jako ufoni, a zase se stoupíme potom zase na planetu Zemi. Jo? Takže postavíte se vedle té židličky, nebo židle, kterou budete mít, a dřepnete se. Tak, Teď si ještě kleknete, aby to bylo zajímavější. Tak, klečíte, já taky klečím, sice ne za trest, ale klečím, tak. A teď, já vždycky řeknu příklad a vy rychle na mě řeknete výsledek, já ho zopakuju a uděláme pohyb, který ukážu, jo? Tak připravte se. 1 plus 2. Kdo řekl 3, tak si může dřepnout. Říkám další příklad. 4 plus 1. 4 plus 1. Kdo na mě vybavnul 5, tak se může postavit. 2 plus 1. 2 plus 1. Kdo řekl 3, tak si může vylézt na tu židličku, ale musí si na ní dřepnout. Pozor, jestli tam někoho máte a bojíte se, tak vás přidrží. Jsme tam? 4 minus 1. 4 minus 1.
Kdo řekl tři, může se postavit. Teď jsme v tom vesmíru a podíváme se úplně dolů, tak vidíme ty planety, jak se tam pohybují. Jedna planeta, druhá, Merkur, Venuše. A tam vidím naši Zemi, tak se na ní podívám. Dobře, jedeme dál, počítám. 4 - 3. Kdo řekl 1, tak si zase může dřepnout. 3 - 2. Kdo řekl 1, tak se může vedle židličky postavit. 1 + 1. Kdo řekl 2, může si zase dřepnout. 1 + 4. Kdo řekl 5, může si zase klepnout. A tím jsme skončili a krásně jsme se protáhli. Dávejte pozor, když budete tohleto cvičit na té židličce u toho dřepu, ať třeba někdo nespadne. A kdo by se bál, tak může klidně stát. Jo? Dobře. Takže tak můžete trénovat taky klidně příklady a u toho si dřepat a vstávat a klečet a já nevím co ještě. A kdyby jsme byli ve škole, tak vystoupíme až na lavici, protože my ty lavice máme pevné a tam bychom měli ten vesmír úplně až nahoře. Ale to až budeme ve škole. Tak, a my budeme pokračovat dál. Připravte si teďka žetonky a budeme, když máme dneska ty rakety, tak si vytvoříme taky takové rakety. Já si vezmu taky žetonky a vždycky řeknu číslo a vy ty žetonky budete dávat nad sebe, no? Takže připravíme se a vyrobíme si raketu, která bude mít 3 okýnka. Tak, a já vám předvedu, jak to bude vypadat. 3 okýnka, takže vy ty žetonky na stůl dáte takhle nad sebe. Tak jo, 3 okýnka. Zkontrolujte, 1, 2, 3. Máme? Dobře. Tak vedle vytvořte raketu, která bude mít 5 okýnek. 5 okýnek. 5. Takže už dáváte, vám to půjde rychleji. Dávám takový, no jenom abyste to viděli, jak se to dělá. Tak 5 okýnek máme, zkontrolujte, spočítejte, jestli je to správně, jestli vám třeba nějaké okýnko nechybí k té raketě. Tak, dobře. A teď já už to budu kreslit, jo? Tak, teď udělejte raketu, která bude mít 2 okýnka. 2 okýnka. Teď budu určitě rychlejší, já, že už to kreslím. Dobře, nechstejte. A ještě si vytvoříme raketu, která bude mít 4 okýnka. 4. Tak, máme. A poslední raketa bude mít 1 okýnko. Tak, máme. No a teď si vemte ty vaše čísilka, které jsme měli, a zkuste je dát pod ty rakety podle toho, kolik mají okýnek. Takže první raketa 3 okýnka, takže dáme 3. Ano. Tak, další raketu a udělejte sami. A až to budete mít hotovo, tak na mě mrkněte a já udělám, jestli to máte správně a zkontrolujeme si, jo? Vidím, že někteří už mrkají, tak já už rychle taky pracuju. A já vám to budu dávat děti nahoru, protože aby vás to nemátlo, já tady mám dole už nachystané čísla na další věc, takže já je budu dávat nahoru jenom, jo? Tak, a budeme společně kontrolovat a přečteme si, kolik rakety mají okýnek. Takže, 3, 5, 2, 4 a 1 okýnko. Měli jste správně? Bezva. Tak to jsem ráda. Tak, no a teď jdeme, vztáhněte si zase k sobě žetonky, protože je teď budete potřebovat do toho našeho vesmírného autobusu. Tak. Víte, jak jsme to dělali včera? Že jo? No. Lidi přistupují, tak je tam dáváme do toho našeho korálu. Lidi vystupují, tak je zase vytahujeme, to dáváme ty žetonky. Klidně si od maminky stopněte video, půjčte si nějakou mističku, to je asi nejlepší, nebo něco, do čeho můžete dávat, aby se vám to líp dělalo. A kdo nechce, tak si to dává třeba do ručičky, jo? Ale to se mu třeba potom poplete. Tak, pozor, i vesmírný korál s mým ufonkem už startuje. Pozor, ufonek už je jeden, takže si tam dejte do
vesmírného korábu jeden žetonek, protože jednoho cestujícího už tam máme. Tak. Jinak musím vás moc pochválit, mamky mi posílaly včera fotky a ti vaši ufoni, tak ti teda nemají chybu. Každýho máte jiného, ale krásné, úplně nádhera. Moc jste mě potěšili. Tak, takže pozor, máme v korábu už jeden žetonek, já tam mám toho našeho ufíka, ano? Tak, můžu? Tak pozor, vesmírný koráb se vydává na cestu, zastavuje v první stanici a nastoupí k ufíkovi další dva cestující. Dva cestující. Máme? Vesmírný koráb jede dál, pluje po obloze, zastaví a pozor, jeden cestující vystoupí a tři cestující přistoupí. Dělejte si. Vydává se dál na cestu a zastavuje na další stanici a dva cestující vystoupí. Dva vystoupí. Pokračuje dál. Zastaví a jeden cestující vystoupí. A já se ptám, kolik v tom vesmírném korábu máte cestujících? Tak schválně. Tak zkontrolujeme, pozor. Tak mám tam. Ufíka, to je jeden. A jeden žetonek by tam ještě zůstal. Takže celkem zůstali v tom našem vesmírném korábu dva cestující. Kdo měl dva žetonky, má správně. Výborně. Můžete hrát doma klidně sami nastupovat a zase přistupovat. Bez vám. Tak, no a teď si vemte zase k sobě žetonky, protože budeme tvořit příklady. Vy dneska nebudete s čísly, vy budete pracovat s žetonky, ale já dneska budu pracovat s čísly. Já vám vždycky udělám příklad na minus s pětkou a vy zkusíte nachystat žetonky a potom ubrat, co se stalo, abyste mi řekli, kolik bude správně výsledek. Ano? Takže pozor. Budeme to dělat první příklad spolu. Tak, já chystám příklad. 5 minus. A vy, když už chystám 5, tak vy už si chystáte co? 5 žetonů. Takže 5 žetonů vyskládejte si. Teď tam je nějaký minus. Takže 5 minus 1 rovná se. Tak, 5 minus 1 rovná se. Protože máme minus, tak musíte z těch 5 ten 1 ubrat. Tak ho schovejte. A kolik žetonků vám zbylo? Ukažte mi klidně na prstech. Výborně, komu zbyly 4 žetony? Má správně, výborně, bez vám. Jdeme na další příklad. Zase nachystejte 5, minus 3, rovná se, takže zase 5 žetonů, minus, uberte 3, a kolik vám zbylo? 2, výborně, bez vám. Máme? Dobře. Stáhněte zase k sobě. Další příklad. 5 minus. Teď si dáme 4. Rovná se. Nachystejte 5. Uberte 4. Kolik vám zbylo? 1 žeton. Máme? Dobrá. A nachystejte znovu 5. Minus 2 rovná se, tak, zakřičte na mě, kolik vám zbylo? 3, výborně, bezvadně. Tak, super, no a ještě si pohrajeme s žetonky, zkusíme rozložit, takže já si tu nechám pětky, vě, vidíte, a vy mi vždycky nachystáte, jak by šly ty pětky rozložit. Já to teď nechám na vás. Zkuste rozložit žetony vždycky, jako kdyby jsme tu měli ty dvě nožičky. Tak. A vy si je zkuste doma rozdělit. Každý to budete mít jinak. Ano?
ano, a my si řekneme, co je správně. Takže chviličku nechám a rozložte pětky. Rozložte pětky, tak. Máme? Můžeme zkontrolovat? Ano? Dobře. Tak jdeme na to. Pětku, jak jste mohli rozložit? Tak třeba jste mohli dát 3 žetonky a 2 žetonky. Kdo to má? Dobře. Nebo jste mohli dát 2 žetonky a 3 žetonky. U které pětky tu třeba máte? Výborně. Nebo jste mohli dát 1 žetonek a 4 žetonky. Výborně. Nebo kdo má třeba 4 a 1. Taky by to šlo, že? Mohli jste vyměnit. A poslední pětku třeba jste mohli udělat jak? Má někdo 5 žetonků a nic? Jako 0? Výborně, taky by to šlo. Takže zkusíme si ty rozklady říct. Šlo by to 2 plus 3, 3 plus 2, 1 plus 4, 4 plus 1, anebo 5 plus 0. Výborně, perfektní, bezva. Tak, žetonky si dejte bokem a nachystejte si náš pracovní sešit. A my jsme tam včera skončili, vy jste si dodělali, tady jste si dopsali příklady a udělali jste si jeden příklad tady s tou číselnou osou. No a nás tam teďka čeká zase zelený rámeček a vy už víte, co s ním, že? Už vidím některé ty obličeje, ale nedá se nic dělat. Zkusíte si zase přepsat ten zelený rámeček do toho našeho malého sešitku. Teď už víte jak. Poprosíte zase maminku, jestli by vám tam udělala tečky, protože více vám to minule tak krásně povedlo. Nebudete tlačit na tu tušku a čím více budeme psát do toho sešitu, tak už to potom bude úplně taková brnkačka. Jo? Tak, no a my si společně uděláme tady slovní úlohy. Tak, já si tu dám zase pero, abych mohla pracovat s vámi. Takže pozor. Máme tady 5 andílků a 2 andílkům přestala svítit nad hlavou ta hvězda. Tak zkusíme si zaznačit. Vemte si pastelku, uděláme si 5 andílků, takže 5 červených koleček. Tak 2 přestala svítit hvězda, tak si vezmeme obyčejnou tušku a škrtneme 2 andílky. Tak. A zapíšeme příklad. Kdo mi diktuje už? Musím si vzít zase tušku. 5 - 2 = a kolik nám zbylo andílku s tou hvězdičkou? 3. Super. Tak a já se ptám, kolik andílků mělo na hlavě hvězdičku? Zkuste si to zase říct. Na hlavě měli hvězdičku 3 andílci. Zase poslední slovo. Dobře. Tak, teď tady už máme čerty, no už se to začíná blížit, že jo? No. Čert, Mikuláš, anděl. Doufám, že jste všichni hodní. Protože až to nastane, tak se potom bude rozhodovat. Dobrá, tak máme tady zase 5 čertů. Tak 5 čertů. Tak zaznačíme 5 čertů. 5 koleček. A teď si můžeme vybrat. 4 čerty jsou na nás otočení. Že se na nás koukají a jeden teda se s náma nebaví. Tak jak to uděláme? Buď bychom to mohli vymyslet tak, že teda budeme počítat, kolik čertů se s náma nebaví, anebo budeme počítat čerty, kteří se teda s náma baví. Tak víte co? Budeme radši počítat, kolik čertů se s náma nebaví. Jo? Tak. Takže ti se baví, tak 4 čerty dáme je. Škrtneme. Tak. A vymyslíme příklad, my ho ani nevymyslíme, my už ho máme zaznačený, takže 5 - 4 = 1. Výborně, jeden je jenom otočený. A já se ptám, kolik čertů se s námi nebaví,
Nebaví se s námi jeden čert. Výborně, bezva. Tak, to jsme si dopočítali, takže tady si klidně udělejte takovou tu hvězdičku, jak to vždycky děláme ve škole, co to připomenete jako ve škole. A přepište si zase, to je jediný úkol z matematiky, přepište si pěkně příklady do toho malého sešitku, kde máme toho dinosaura. No a protože se dneska loučíme s našimi ufony, tak vy jste takový tvořivý a rádi vyrábíte, tak jsem si říkala ještě, že byste si mohli vyrobit létající talíř. A takového ufona, já jsem si ho zkusila včera vyrobit doma, no řeknu vám, není to nic jednoduchého, ale zase stojí to za to, můžete si ho klidně doma, můžete si s ním doma zalítat samozřejmě, ale můžete si ho taky klidně pověsit v pokojíku a on na vás bude koukat, tak já vám ukážu toho mého. A já jsem mu talíř vyzdobila i tím, že jsem mu tam napsala písmenko U jako ufon, jo? Tak co k tomu budete potřebovat? Určitě zase budete muset poprosit maminku, aby vám koupila talířky. Buď to můžou být talířky, co se používají na grilování a jsou z umělé hmoty, takové plastové, anebo klidně to můžou být i papírové, ale musí být kulaté, protože talíř je prostě kulatý. Budete určitě potřebovat maminčinu pomoc, protože mi to nešlo přilepit jenom lepidlem, ale musela jsem mít i tavnou pistoli, takže s tou radši ať pracuje maminka. Takže spojí se talíř, který si vyzdobíte, jak budete chtít. Můžete nastříhat různé věci z barevného papíru, můžete si ho popsat klidně fixem. No a potom si každý vystříhne nějakého ufíka, klidně můžete i z nějaké šablonky, kterého si přilepíte tady. No a nahoru, aby měl vlastně takový ten, takovou tu střížku, aby na něm třeba nepršelo, tak vyrobíte třeba z té lahve maličké, anebo i z průhledného kelímku. No a ten vám ta mamča bude muset přidělat právě na ten talíř. No, samozřejmě, kdo tam nebude chtít mít ten kokpit nebo něco takového, tak klidně si ho nechá jenom toho ufona na vlečenou šňůrku a bude ho mít teda jenom bez toho. No a do toho vlastně, do té schránečky, která ho chrání, vám mamča ještě provlíkne nitku nebo nějaký provázek. Jo, ale samozřejmě ještě dřív, než to nalepíte, potom už by to nešlo, jo. A nebo třeba taťka šikovný by tam provozral dvě dírky, protáhnul a taky by to šlo. No a potom už se jenom takhle krásně proletíte s tím vaším ufíkem a dáte si ho do pokojíčku a budete si pamatovat, že ufon je jako písmenko U a už na to nikdy nezapomenete. No a nebo si zkusíte to, co jsme si ukazovali první hodinu, teď už mi to šlo líp. Nafouknete si balónek. Loď tam zůstává, raketa taky, takže můžete vyzkoušet několikrát. No a všichni teďka zakřičíme ufonům zdar. Ufonům zdar. A už jsou pryč. Mějte se moc hezky a zase zítra.